Takže ahoj, vítejte tu znova. Jsem v Chabařovicích, je tu moje nejlepší kamarádka Stáňa Štabertová. Čus. A její mladší sestra Veronika. Ahoj. A jestli se na tohle bude koukat Kristýna Nagyová, tak jí jenom vzkazuju, že je prosím moje druhá nejlepší kamarádka, že Stáňa je moje nejlepší, protože se s ní vidím častěji, i když odjede pak. A ty máš tu kuličku. Dneska prej, jak ti upala a učitelka se na tebe podívá, a co to je? A přitom si říkala, no a jsme prostě v Chabařovicích, jsme na procházce, svítíme slunečko do obličeje, takže se tvářím jak debil. Ano, já taky. Ano, já taky. No, ty snad. A ukážeme vám naši školu, je přímo tady. Tady to je naše škola. A ukážeme Trochu vám obrovská. okno naší třídy. A ukážeme vám naše to, akorát, že to musíme jít rychlejš, protože já tam nemám to, abych to stopla, víš? Zoula, ale ne, ten odjel, já jsem ho viděla. Ale minule, jak jsem šla pro Kristýnku a pro Marušku, tak on šel naproti mě a úplně, co tady děláš? A já hledám svoje, říkám, prostě hledám svoje kamarádky, protože oni jeli na zastávku až sem dozadu, hej. To ukáž. Moje sestra, ano. Ne, nejlepší. No tak tohle je tam. Trošku na okna. Je už chtěla ukazovat. To je jedno. A to Jsme na svoji školu dost hrdí. Ano. Jestli Teď vám ukážeme někdo byl. jednu cedulku, která On tam byl nějaký kluk a díval se na nás. Takže to byl dost trapel zřejmě. Teď vám ukážeme, jak je tady cedulka třída svobody. To je ona. Počkej, jde tam vidět. Jde tam vidět. Jo, jde. Tam žádný kluk není, hej, ale před chvilkou tam někdo byl a utíkal. Doufám, že to nebyl Ryska, hej. A tohle je tady naše škola ze předu. Tady byl něco dělat s autami. A ten... To je mojeho spolužáka bratr. No nekecej. A tady to je naše škola teda ze předu. A my máme třídu, kdeže máme... Jak tam je to ptačí hnízdo. Ptačí hnízdo. Ne, pardon, ptačí budku. Ptačí hnízdo. Čapí, pozor. Tady paní Šidlá vám to ukáže. Jdem za průvodkyní, prosím. Ano, tady je její třída, ano, Na tím jubilejním. Ne, teda ne, naši je... Ne, až tam. Ne, ty tady máš... vidíte to krmítko. To je naše třída. No a jo, tam to nahoře. Jo, a tamhle až jsou ty dva. Takže už asi můžeme skončit, protože tady to je už to naše bude třída. všechno. Došli jsme ke škole, to je asi to nejhlavnější. Takže se s vámi loučíme. Ahoj!